Dobrý den, přátelé, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát to budou jako zase videjka na přání, ale udělám z toho takový trošku jako delší cyklus. Rovnice s parametrem, jo? Bude to takových odhadem 5, 6 videí, možná třeba ne, jo? Možná, že to přeháním. Ale prostě teď se budeme v pár videích věnovat rovnicím s parametrem. Tak, trošku jsem jako přemýšlel o tom, jako jak vysvětlit, co jsou to rovnice s parametrem a vlastně proč tam ten parametr je. Jo? Tak jak vypadá rovnice bez parametru? Třeba lineární rovnice bez parametru, ne? 2x plus 3 rovná se 5x minus 2, jo? Třeba jen tohle to je prostě nějaká lineární rovnice. No a tahle ta rovnice je bez parametru, je tady jenom proměna x. Řekněme, že bychom tam chtěli zavést nějaký parametr, tak třeba plus 3p, jo? A to parametr, a to pčko bude parametr. Tak teď už je to rovnice s parametrem, jo? A k čemu to jako je, jo? A k čemu to je? No. Je to ohromně mocný jako nástroj, ty rovnice s parametrem, respektive jsou ohromně užitečný a jsou užitečný jako potom jako v praktických aplikacích. Jo. Mě bohužel nenapadl žádný jako hezký příklad, jednoduchý, bez nějakých složitějších věcí, jo. Ale dám příklad. Jo. Když třeba ty z vás, kteří se budou zabývat ekonomikou, jo, nebo ekonomií, tak budete počítat třeba různý jako modely. Model je něco, je to třeba většinou soustava nějakých rovnic, jo, která říká, ekonomika funguje tak a tak, vstupují do ní ty a ty proměny a v těch rovnicích se vyskytují právě ty parametry. A ty parametry můžou být čísla jako třeba nezaměstnanost nebo výše úrokových jako sazeb, jo, nebo inflace a tak dále. Jo. A vy třeba můžete jako předpovídat, jaká bude zaměstnanost, když bude mít ekonomika ty a ty parametry. Jo. Takže budete mít třeba 3-4 parametry, budete mít péčko, bude, já nevím, co, no, blbost, ne, tak N-ko bude nezaměstnanost, jo, a I-čko bude inflace, já nevím, co tam jsem říkal, a U třeba bude úroková míra, jo. A pak budete mít sadu nějakých rovnic, jo, první rovnice, druhá rovnice, třetí rovnice, čtvrtá rovnice a tak dále. A tyhle ty rovnice budou ještě se navíc vyvíjet v čase, jo, a budou v nich vystupovat tyhle ty parametry, jo. A vy třeba vypočítáte nějaké řešení, jo, že za 5 let bude taková nezaměstnanost. A někdo řekne, no dobře, ale co když se tenhle parametr změní? Jo? Co když se změní parametr nezaměstnanosti? Nezaměstnanost nebude 10%, ale bude třeba 8%. Jo? Jak dopadne, já nevím, co jsme to počítali? Počítali jsme nezaměstnanost, tak to je kravina. Jo? Budeme počítat třeba hrubý domácí produkt. Jo? Jaký bude hrubý domácí produkt za 5 let, když nezaměstnanost bude taková, inflace taková, úroková míra takový, úrokový míry budou takový a takový. A ještě navíc se třeba můžou měnit v čase. Jo. Tak chci říct, že ty parametry vyjadřujou jakoby fyzikální vlastnosti toho prostředí, jo, toho, co vlastně, v jakým se pohybujete prostředí, toho, co vlastně jakoby počítáte. Jo. Když byste třeba někdo z vás, kdo by třeba studoval fyziku, jo, tak můžete počítat třeba takové věci jako krásný, jo. To je docela praktická aplikace. Takhle máte povrch země, jo. A tady vám vznikne zemětřesení, jo. A to zemětřesení bude, tam je spousta, jako jak chci říct, miliona, spousta možností, jo, jak to vznikne a tak. Nějakým způsobem se to tady něco utrhne, jo, a jde vám nějaká vlna, jo. Začnou jde nějak takhle prostě, jo. A
zase si teď tady urážím nějaký seismiky, tak mě zase nezabijte, jo. Já už jsem to nepamatuji, já už jsem 10 let ze školy, takže tohle, a navíc to nebyl můj obor úplně přesně, jo. Nicméně, tadyhle nahoře vám to teďkon začne, že jo, otřásat tou zemí, že jo, a začne vám to bourat baráky, jo. A vy třeba máte spočítat, když bude tak a tak velký zemětřesení, jo, třeba 5,5 stupně Richterové škály, jo, to je blbost, že jo, to bychom museli být jenom někde v Kalifornii, jo, to nás učil náš pan profesor, že ty novináři, ne, že furt říkají, zemětřesení mělo 8 stupňů Richterové škály, nebo co, a že to není pravda, že to je jenom, že ta Richterová škála, že jenom pro nějakou oblast, tak prostě magnitudo 5, jo, 5,5, otázka, zbourá to barák, jo, a můžete něco počítat, jo, a no jo, jenomže vy vůbec nevíte, jakým způsobem se tady šíří ta vlna, že jo, a třeba jsou tady nějaký vrstvy, že jo, v tom prostředí. A ta vlna se vám tady bude nějak lámat a bude se vám zesilovat a tak dále. A každá ta vrstva toho prostředí je charakterizovaná nějakýma parametrama. Například hustotou, jo? Tady můžou být šutry, tadyhle můžou být jiný šutry, že jo? A tak dále. Takže tady můžeme mít zase nějaký parametr 1, parametr 2, parametr 3. Dalšíma parametrama budou třeba dloužky těch vrstev, že jo? H1, H2 a tak dále, jo? A vy můžete modelovat, jestli vám to ten barák zbourá nebo nezbourá, právě vždycky v závislosti na těch parametrech. Jo? Dáte si sem nějaký zemětřesení, nějak to škubnete, že jo? Teď se vám bude šířit vlna, to všechno samozřejmě prostě nás počítá počítač. Jo? A vy můžete modelovat, co se bude dít v závislosti na parametrech. To znamená, máme tady nějaký vstup a zajímá nás výsledek v závislosti na parametru. Jo? A už jsme hrozně blízko k tomu, abychom tady počítali lineární a kvadratický rovnice v závislosti na parametru. Jo? Tak. Takže až semhle sem někam to může vést, jo? Dokonce do mnohem zajímavějších věcí, ale já žádný už další zajímavější moc neznám. Tak jestli jo, tak by si stejně musel hrozně vymýšlet. Tak, takže jdeme řešit tadyhle rovnici s parametrem. A to bude jenom taková jednoduchá x krát závorka a minus 4 rovná se co? A na druhou minus 16, jo? Tak, x je proměna, ačko je parametr. A my se ptáme, jaké je řešení téhleté rovnice v závislosti na parametru a? Neboli, ptáme se, když bude parametr a takový a takový, jaké bude řešení, jo? Představte si, že tohleto je rovnice, která třeba řídí, já nevím, výplatu nějakého zaměstnance, jo? A vy těch zaměstnanců máte 1000 a pro každého zaměstnance máte jinou hodnotu toho parametru, jo? Toho parametru A. Tak můžete to dělat tak, že si vezmete v zaměstnance číslo 1 a dosadíte si za hodnotu, zaměstnance číslo 1 má hodnotu parametru A1, jo? Takže když A je 1, tak já si můžu dosadit x krát 1 minus 4, to je minus 3, se rovná 1 na druhou je 1, minus 16, takže to je minus 15 děleno minus 3, takže x je 5. Jo? Zaměstnanec x dostane 5 korun, prostě, nebo 5 tisíc, nebo já nevím, něco, jo? A zaměstnanec 2, jo? Jak je na tom zaměstnanec 2? Když Ačko je 2, tak to budeme mít. X krát 2 minus 4 je minus 2, rovná se 2 na druhou je 4 minus 16, to znamená x rovná se 4 minus 16 je minus 12, děleno minus 2 je minus 6, nebo něco takového. Jo, takže x je 6, jo. Tak, a jak to bude, když Ačku bude 3, jo, a tak dále, tak dále. To je blbost to dělat takhle, ne? To bych tady byl až do aleluja. Lepší je vyřešit tuto rovnici v závislosti na tom parametru A, získat něco jako x rovná se
nějaký něco, prostě v čem bude vystupovat Ačko, jo, a pak tam jenom dosazovat ty Ačka, ne, a nemusím řešit furt dokolačka tu rovnici, jo, tak o tom to je taky, mimo jiné. Tak, dobrá, tak chci vypočítat x, ne, no tak musím, co musím, no to musím vydělit tím a minus 4, ne, takže to vydělíme a minus 4, jo, a dostanu něco. A kdo teď on to udělal, že jo, a nezarazil se, tak chyba, jo, proč? Můžu to vydělit tím a minus 4, pokud to a minus 4 je různé od nuly, že? Když to není nula, to a minus 4, tak s ním můžu vydělit a dostanu něco. Takže když a je různé od 4, jo, tak dostanu, že x se rovná a na druhou minus 16 lomeno a minus 4. No, tadyhle nahoře si to rozložím, ne? A dostanu, že x je a minus 4 krát a plus 4 lomeno a minus 4 a tadyhle si to nějak vykrátím, že jo? A dostávám, že x je rovno a plus 4, jo? Ovšem, je to za předpokladu, že Ačko není 4, jo? Protože když by Ačko byla 4, tak my s tím nemůžeme dělit, že jo? Když by Ačko byla 4, tak s tím nemůžeme dělit, protože bychom dělili nulou. A to se v matematice nesmí, jo? Takže my víme, že když A není 4, tak X je rovno A plus 4. Takže pro zaměstnance 1, tak když Ačko je 1, tak dostane 5 korun. Druhý zaměstnanec dostane 6 korun. Třetí zaměstnanec dostane kolik? Třetí 3 plus 4, 7 korun. Čtvrtý zaměstnanec, to je Ačko je 4 například, tak pro toho nemáme tenhle vzoreček, pro toho tohle ten výsledek nefunguje. Jo? Desátý zaměstnanec dostane, když Ačko bude 10, jako myslím to tak, jo? Tak bude x rovná 10 plus 4, tak bude mít 14 a tak dále. A vidíte, že já tady mám okamžitě jako rychlej výsledek a nemusím řešit tu rovnici znovu a znovu a znovu a znovu pro každou hodnotu parametru a. Jo? A teď ještě musím si ale říct, co se teda ale bude dít, když a minus 4 bude 0, jo? Protože my jsme to tady vyřešili, díky tomu, že jsme to vydělili, jenom pro ty případy, kdy Ačko není 4. Tak co když by se Ačko rovnalo 4, jo? Co dostaneme vlevo? Dostaneme x krát 0, to je 0, rovná se, a vpravo 4 na druhou je 16, minus 16 je 0. Když a bude 4, tak ta rovnice se redukuje na tvar 0 rovná se 0. A kdy se 0 rovná 0? No vždycky, že jo? Ať je x jakékoliv. Jinými slovy, potom můžeme říct, že x je libovolné reálné číslo. Jo? Protože pokud ačko bude 4, tak jakýkoliv reálný číslo, který dosadím za x, bude splňovat tuhle rovnici, jo? Hele, třeba 15, jo? 15 krát 4 minus 4 je 0, takže 15 krát 0 je 0 a 4 na druhou minus 16 je 0. Takže 0 rovná se 0, 15 to splňuje, jo? Jakýkoliv číslo to bude splňovat, jo? Čili můžu říct, že x je elementem R, jo? A teďkonc, co vlastně udělám úplně na konci, je, že provedu něco, čemu se říká diskuze. Diskuze řešení vlastně rovnice vzhledem k parametru. Jo? Tak já tady napíšu jako diskuze, nebo diskuse, můžete, postaru. Jo? A tady se jako říká, že když v té diskuzi jako to nějak shrnu, jo? A chci to shrnout tak, že když Ačko je takové, tak Xko je takové. Jo? Čili když Ačko je 4, že jo, tak Xko je libovolné reálné číslo. A když Ačko, abych to tady ještě mohl napsat takhle, jo, když A rovná se 4. A když Ačko se nerovná 4, tak X je co? A plus 4. Jo? Takže, jakou výplatu dostane čtvrtý zaměstnanec, nebo zaměstnanec, jehož parametry je 4, jakoukoliv, a bude spokojen, že jo. Jakou výplatu dostane 158. zaměstnanec,
No 158 plus 4, 162. A nemusím to řešit, tu rovnici znovu po hodnotu parametru 158. OK, dává to smysl, že takovýmhle způsobem se řeší rovnice s parametrem. Samozřejmě tato je obsáhá jako jednodušší, jo? Ale vždycky pointa je v tom, že se snažím vyjádřit to x a vypočítat, jaký bude, jo? V závislosti na tom parametru. Vlastně de facto je to tak, že to řešení, to x, že jo, je nějakou funkcí toho parametru, jo? A problém většinou bývá v tom, že v průběhu toho řešení jsou nějaké podmínky, za kterých vy můžete pokračovat. Že jo, například tady jsme dělili a minus 4, to znamená podmínka byla, že a minus 4 nesmí být 0, abychom s tím mohli vydělit, abychom se mohli dostat do nějakého výsledku. A pak se vy k tím podmínkám musíte vrátit a říct si, no jo, ale tato rovnice klidně může existovat, když Ačko je 4, že jo? Protože tady žádné dělení nebylo. Tak co se stane, když Ačko bude 4? Dosadíte si za Ačko 4 a vyřešíte si znovu tu rovnici a zjistíte, že třeba jako v našem případě pak to x je úplně libovolný reálný číslo. Jo? Tak jo. Tak budou následovat ještě další příklady samozřejmě, pak budou jako kvadratické rovnice s parametrem a tak dále, takže tohle to není jediný, máte se na co dál těšit. Přátelé, děkuji vám za pozornost, mějte se krásně, uvidíme se příště. Čau!